vás vítám u nového videa a už jsem si připravil novou sérii. A bude to série o tom, že musím prostě uhádnout 20 youtuberů, jakýkoliv, který si vymyslím, a budu to dělat na video. A myslím si, že to bude fakt bomba. A tuhle sérii podle mě nikdo nemá, budu ji natáčet každý týden. A chci ji natáčet, protože mi to vlastně chybí, že neznám moc YouTube. Takže o tom nesmí se ty YouTubeři opakovat. A to nebudu mít na žádný papírku. A nebudu to zjistit, takže čau.